Přátelé, kamarádi, známí, neznámí, skyťáci, skyťačky, kluci, holky, všechny vás zdravíme do všech koutů a koutečků naší vlasti. Do dnešního dílu jsme si pozvali dva kluky, kteří se brzy stanou starostama Černého Mostu. Páč to dělají pro černáckou skejtovou a nejen skejtovou obec docela víc než kdejaký politik. No ale abych je nepochleboval, v mládí to bývali velcí divočáci. Kdo je zná, ten ví, kdo je nezná, neví, o co přišel. Jeden podniká, druhý je asi taky živnostník, takže se musí otáčet. Jsem teda moc rád, že si na nás udělali čas v jejich nabitým rozvrhu. Dámy a pánové, do dnešního dílu jsme si pozvali ambasadory Černého Mostu, Honzu Bašného a Jirku Broma. Čau, kluci. Čau. Čau. Zdravíme. Jak se máte? Tak dobrý. Jsi se projel ráno trošku víc, než bych chtěl. Já jsem se projel, no. Jirka zabloudil na jinou adresu. A jaký, já to vzal přes Brno. Jaký to bylo na Honspaulce? Hele, hezčí než máte tady. Máte Brně Honspaulku, jo. Něco podobného. Hele, kluci, už vás dneska něco rozesmálo? Hele, mě po ránu hned moje dcerka, Kristýnka dvouletá, to je prostě, to se směješ furt. Jo? Hmm. Některý rodiče třeba se úplně nesmějou. Já se směju, ale to buď ti jako nic jiného nezbývá, než to brát a jít na tu flow. No, já jsem včera v noci přiletěl o půlnoci domů a ráno jsem klasicky zapomněl už asi na 10 věcí, takže už jsem se sám sobě zasmál, že život v Praze zase začal. Klasicky. Takže víte, cestou jsem milion telefonů a jo, do Aničky. Jo, sorry. Kristýnka mi řekla, že smrdím ráno, takže to jo. Jako, no. A smrdíš? Ne, já voním, že jo. Tak Kristýnka už ví ve svých letech teda. Hele, kluci, no tak si dáme to. Klasicky náš začátek, skate shop. Kdo chce začít, kdo v něm byl první? Který byl první skate shop, co vás k tomu dovedlo vůbec, abyste šli navštívit skate shop? Potažmo, kde jste sehnali svůj první skate? Mm-hmm. Tak ty jsi starší, tak možná... Tady nemusíte tak propalovat. Tak jsi byl asi dřív jako v tom skate shopu, ne? Ne, hele, asi jako já jsem o pár let starší než Honza a mě vlastně ke skateu přived kámoš, s kterým jsem chodil na fotbal a začali jsme... Poslouchali jsme stejnou muziku, nějaký jako rapy a tady ty věci a ten mě přivedl právě ke skateu a pak jsem viděl nějaký video z Mystiku, nějak podle mě 92-93 to natočil ještě David Ondříček. To bylo na Nově, ne? To vysílali. Přesně tak. Tohle jsi viděl? Tohle jsem viděl a to mě úplně jako chytlo, uchvátilo a vlastně pak jsem si ušetřil na skate a první můj skate byl v Mystiku nějaký komplet prostě za 3000, což v té době byly hrozný prachy. Za 3000 komplet? No, vojetej komplet. Dřív ve skate shopech. No. A ještě tam to bylo dobrý, protože můj táta pracoval naproti v hudebních nástrojích. Ano. A tam si právě kluci vždycky z Mystiku chodili půjčovat různý ozvučení, když dělali nějakou akci právě Tomáš Rejman a tady ty. Takže jsi měl slevu? Takže vždycky nějaký jako... Za 2,9 dostal. No. Ne, ale přesně trička jsem vždycky nějaký dostal za to, nebo takovýhle věci. A v té době prostě to, že jo, to stály boty, já nevím, trojku, tričko stálo litr. Jako ten komplet z komise, no. No. Takže tak to byl jako můj první asi skate shop. OK. No, u mě to bylo o pár let později, ale ve finále já jsem se dostal ke skateu skrz mýho souseda Petra Kořínka, Jirka zná, ty ho znáš taky z Vítkovic, takový snowboardák a ingousta a tato parta. Ty, a... Petr Kořínek, to mi neříkal. No, znáš, 100% ho znáš, viděl jsi ho 100% kamarád. Jo, 100% ho znáš, ale vlastně to jsou moji sousedi, tam kousek od Černáku, co bydlíme, oni jezdili vlastně na skateu už jako dřív. A já jsem chtěl hrozně taky, ale skate jsem neměl, že jo? Takže jsem s nima lítal na bruslích furt, protože brusle měl doma snad každý jako dřív. A do té doby, než jsem si ušetřil vlastně od Ingousta, co jsem si kupoval skate prvního, který stál taky raketu a on to měl ještě, že mu to vozil snad brácha z Ameriky nebo rodiče a takhle, takže to měl vždycky ty největší pecky, že jo. A pak jsem si od něj koupil prvního skate a vlastně první skate shop, co jsem vůbec potkal, byl vlastně asi v Hloubětí, jako Total Board Shop Zábr. Prostě teď ale má asi v Praze jako nejstarší skate shop, bych řekl možná. Já si myslím, že to bylo tak s tím Mystikem. Furt tam je, baráku, že jo, a oni dřív byli podle mě v Balbínce. Jo, to já nevím, to jsem ještě vůbec ze skateu neměl společného, no. Jak by, mám pocit, že jo. Jak bývala Balbínova poetická ta kavárna. To měl někdo jiný. To měl někdo jiný, oni to měli v baráku od začátku, že jo, ještě Bunda, když tam prodával Jirka Brokl, že jo.
Ale zeptám se o schválení. No, tak mu schválení. Dobrý. No, takže to bylo moje první seznámení vlastně skrz asi Total Workshop. Pak si pamatuju ještě, že jo, N1 v Benedický. A to byly takový první, jako tam měli, že jo, šuvitky, prostě visionky a tyhle ty věci. Takže ty Zorlak desky a prostě Zorlak. Takhle. No a chodil na to člověk koukat, říkal, ty jo, sakra, to bych chtěl, ty jo, tu visionovku, tohle z toho, 2,5, že jo, nazdar, prostě. Vždycky ty úplně dodřený desky, no. Prostě bez stylu, bez nosu. Ale vím, že jsem si jednou našetřil, kámo, na Jeff Rowley flipku. A to byla ta slikovka, prostě taková ta vlnitá. Jsi taky starý, vole, slikovku. A to bylo, vlastně to byly desky, který vlastně si nemusel víceméně jako voskovat, že jo, prostě, že se to jako jelo, říkalo se, že jo, prostě, a bylo to takový vlnitý. Jo, to bylo takový, a vím, že stála asi trojku v té době. Já vím, že to jednou někdo navoskoval. A pak mi někdo rozsek voskot, co si pamatuju, no. Já vím, že to jednou někdo navoskoval a málem umřel, no. No, takže to je jako první seznámení, jo. A kde jste začali, když jste teda už měli skate? Tak kde byl první schůdeček, zídečka? Hele, můj byl pláceček. Vlastně na Černáku, tam bylo takový parkoviště, ještě v té době tam moc z těch aut nebylo, teď už absolutně tam žádný. Ne, to bylo kousek od Parníku, tam je taková poliklinika, který se říká Parník. Ok, dobře. Co se tam dělá? Hele, nevím, párnuje nebo něco takovýho. Jezdí se tam na Parníku. Slyšel, ale dobře. Dobře. Ne, ono to fakt vypadá jako Parník. Okay. Jděte se tam podívat, je to krásný. Je to super. A tam bylo taký parkovišťátko, klasický prostě palety a taková parta, ty kluky už jsem fakt jako dlouho neviděl. A potom vlastně jsem potkal Fandu Karlčíka a to ještě byl Luboš Palček a Petr Kikveres, taková trojka z Lehovce. Odkaď? Z Lehovce. Lehovec. Tam Lehovec, to konečná tramvaje, musel se tam probudit. Tam jsem ještě nikdy na to. Ale tak sedni na noční tramvaje. Sedni na nočku, máš ráno prořezanou kapsu od telefonu, jak máš na play, tak máš vždycky takhle řízou. Spálenou nohu od topení. To má právě ten Peť jako řínek. Ten má hodně kalotno zašitej. Takhle má zašitý džíny, ne? A vždycky měl jeden týden jednu kapsu, druhý týden druhou kapsu. A máma mu to šila vždycky. A vždycky si říká, já si musím koupit nový džíny. A za půl roku už na to kašla, nosil ty starý furt. Stejně mi to říznou zase. No, takže to je přesně takový trojúhelník Lehovec, Hloubětín, Černák. Ano. A tam se udělá taková docela velká parta, právě ty Hloubětínský od toho Michala Zábranskýho, který tam měl ten skate shop. A začalo se pak jezdit na spáleništi, což bylo na Hloubáku. Tam bylo tam taková ta to byla cvičná autoškola. Takže tam byl vyasfaltovaný prostě kus plochy a u toho byly takový ty buňky, jo. No vyasfaltovaný, já si pamatuju, že když no, jsem tam jezdil, tam si dal takhle 10 korun a stála, že jo, prostě jako, fakt, jako to prostě, teďka kdyby si řekl komukoliv, hele, tady si teďka 2 hodiny zajezdí, že jsi spadnul, ne, no, ale na longboardu, ne, deska no, minus. Ale jak tam byly ty dřevěný buňky vlastně, tak ty jsme celý totálně rozebrali, v jedný jsme si postavili minirampu z toho materiálu. A další prostě jsem si tam postavil jako nesmyslný překážky. Buňky jste postavili minirampu. Takový ty dřevěný prostě buňky. Stavební, chápu, no jasně, jak tak jako mají schovaný věci. No, takže jako, že jo, trámy tam byly, překlišky, Zábr právě ještě jeho táta tam měl vedle železářství, tak ten mu vždycky ukradl prostě krabici hřebíků, kladívka a tak, jako, takže se tam sešla fakt velká, jako tam třeba chodilo 20-30 lidí, jo, těch Hloubětínský, okay. Černácký, a byli jsme úplně jako mimo nějaký jako dohled kohokoliv, kousek byla benzínka prostě pro piva. Takže ideální. Tam jsme byli. Jako to byl známý spot, vlastně to spáleniště potom, no, co na to navázalo. No a potom, no. A potom tam kousek od toho byly bazény, které těsně před otevřením nějakým záhadným způsobem vyhořely. Jak může bazén vyhořet? Bo... Nebyla tam voda ještě. Ne, tam byly bazény a k tomu bylo to zázemí. Jo, fakt jako tam byly, to mělo být jako dva velký 50-metrový bazény. Obrovský jako koupaliště. Prostě s velkým zázemím, že jo, tam nějaký sauny, masážní věci a takovýhle věci. A záhadně to vyhořelo. No, teď tam stojí baráky, že jo. Ježíš, to je zvláštní. Ale fakt to bylo asi třeba měsíc jako před otevřením. Jaký to byl rok? Byly to ještě 96, 97. Tak jsem to dělal, no. Jaký šikovný developer, no. Hele, si tam udělal o jiné. Úlet, jako fakt úlet, to nádherný bazény, no, ale dobrý, jako. A to trvalo ještě, než se tam s tím něco začalo dít, protože samozřejmě asi museli změnit nějaký územní rozhodnutí. Jasně. A tak. A to byly bazény z takových laminátových plátů, že jo.
Takže my jsme je vytrhali. A to bylo jako moderní tam... skate light, teďka jak máš skate light, prostě, z kterého se dělají skate parky, modrej... tak to bylo prostě tam byli... všude, takhle se to strhával prostě. A mohl si to tvarovat, že jo, tam byly prostě nesmyslný úplně věci. A zase, jak to tam vyhořelo, takže když to hasili, tak tam vytahali jako tuny dřeva, jako trámy, překližky, všechno prostě, tam sněl všechno. Okay. A bylo to tam jako totální spáleniště, úplně jako nějaká postapokalyptická, no. Ty vole... Ale jako, jako určitě si to, já jsem skáču teďka, ale no, jako to si musíte pamatovat, byl jako modrej a byly fotky všude, Free Magazine, Board Magazine, tam se stavily spoty normálně a jezdilo se tam často fotit, byli tam i profíci prostě jako ze světa, když tady byli na Mystiku, protože to byl jako famous spot, takový, kdybys viděl fotky, tak to prostě jako fakt víš a to bylo to spáleniště. Tak jako bezdějáci tam byli, techna se tam dělali, jako fakt najednou jsme se tam přišli prostě pátek a najednou tam prostě navezený systémy. Jako, že ještě pod těma bazénama tam byly ty kotelny a tohle, no, ty technické místnosti. Takže tam jako oni byli zavřený prostě a tam najelo třeba 2000 lidí, jo. Najednou prostě v Praze, tam je okolo ta Rokitka a je to už takový jakoby pár. Teďka tam máš cyklostezky, jaká tam nádherný, jasně, no. Já jsem tam, tak to musíme jsem vygooglovat, jako, to chci vygooglovat. Tam já jsem to, no, tam já jsem začínal jezdit. A tam, tam přesně, a tam o tam, teď si přesně pamatuju, tady ty vole Bašňáčka, ty vole přesně s Ingoustem a s Kořínkem prostě tři ty vole. Tam jste se potkali poprvé? Já si myslím, že tam, jo. Tam že, to tak nějak začalo, my jsme začínali jezdit, mě tam samozřejmě rodiče nechtěli pouštět, že jo. Třikrát denně si přišel s propíchlou nohou o hřebíku. Tam si chodil to, jako bylo to sketch, já jsem v neděli, babička tam měla barákousek, tak jsme v neděli vždycky, když jsme šli k ní na obě, tak jsem, já si tady odskočím chvíli zajezdit do sídliště vůbec, šel jsem, že jo, na spáleniště, že jo, a prostě tam to bylo sketchy hrozně. Ale říkám, tam byla obrovská parta, tam jako najednou, my jsme si tam udělali takový jako posezení normálně, jako se stříškou, vevnitř jsme si udělali normálně jako nějaké jako překážky a tak. A tam třeba bylo 40-50 lidí tam chodilo. Jako. Takhle těch jako černácký, lehovecký a tak. Takhle scéna velká. Jo. Jako jo, no. Jako jo, proto my jsme ani zas tak jako moc nikam nejezdili. To chápu, no. Sem tam jako jsme někam takhle vyrazili. V kam jste vyráželi třeba? Ale buď na Štvanici, nebo jako na Stelina jsme se sem tam podívali. Ale jinak jsme nemuseli nikam. Jako přesně, no. Pak jsme vždycky jako dělali pak nějaký ty výjezdy na závody, kdy to bylo prostě, to byly příští věci. Jo, to už věci. Ale doba potom, ale jako, to si myslím, že je real, začátky, no. No a potom vlastně tady už se to začínalo nějak jako planírovat a už připravovat na ty baráky, policajti už tam začali chodit. A v té době na Černém mostě, vlastně vedle plechárny teďka, tam postavili první skatepark, no. Plechovej, starý parkoviště vlastně. No. Je tam, jak stojí teď? Víceméně, no, prostě plus minus stejný místo, no. Okay. A to vlastně začíná ta historie toho jako černáckýho, si myslím. A kdo to tam poladil, aby se to tam postavilo? Ale úřad. Úřad. Sám od sebe. Najednou sám od sebe. Vůbec jsme jako nevěděli, najednou to tam jako vyrostlo. Já vím, že mi tohle říkala, protože mamka by byla na úřadě dost dlouho a právě viděla, jak jsme tam už začínali jako skateovat a takhle, tak mi pak říká, no Honzo, bude se u vás stavět park, a my jsme tam už v té době na tom parkovišti měli bedínku a prostě nějaký jako věci. A on říká, no bude tam park, jak jsme hned jako, já jsem jako byl fakt dítě, že jo, prostě 13, 14 let, prostě ty začátky, tak jsem to hned klukům řekl a tam vlastně ještě Koudelkovic, Brothers a ty, že jo, prostě a takhle, tak už jste začali komunikovat najednou s úřadem prostě a pak už se to začalo jako tak nějak řešit, no, takhle. Tam právě vyrost ten skatepark a my jsme tady s těma mýma kamarádama Honzou a Alešem Koudelkou, to byli prostě kluci přes ulici, a tak jsme šli na úřad a říkali jsme, my bychom tady chtěli udělat závody, je to v pohodě, můžeme jako, a oni, jo, tak my vám na to něco jako přispějeme, dáme vám prachy sami od sebe, my jsme tam přišli. To se moc neděje, že? Ale nám bylo 18 prostě. Člověk vůbec jako, neví, jak to funguje. Většinou, když stokrát na úřad, z toho jednou mluvíš, vole. Tak. No, já kdybych sebe viděl v 18 teďka, jak si řeknu. Dobrý. Dobrý, by si řekl. Libový. No a tak jsme tam udělali, jako začali jsme tam dělat ty závody vlastně. Řekli jsme si, hele, uděláme to jenom pro nesponzorovaný jezdce. A vlastně z toho vznikla nějaká ta tradice těch skateových závodů pro nesponzorovaný jezdce. To je ta Celebra. Ano, to byla Celebra, no, nejvíc vlastně to bylo na Černáku. Pak jsme vždycky každý rok dělali 3-4 závody, tady tak jako většinou střední Čechy. No ono, jestli si to dobře pamatuju, tak to ten první závod byl fakt jenom Černák. Jenom Černák, a potom druhý rok se udělalo Kolín Černák. Kolín, no. Protože... No a pak to bylo víc a víc a
Pamatuju si asi největší závod, nebo nejcool závod, co byl, byl Hrádek nad Nisou. Hrádek nad Nisou šílený. Kámo, tam nesmíme do teďka, si myslím. No. Jako. Hrádek nad Nisou. Jako představ si Hrádek nad Nisou, že tam nemá do teďka podle mě ani skatepark, si myslím, ale tam byla hala dřív. Tam byla nějaká hala. Taková opuštěná, my jsme tam udělali. No to byl pruser, to byl jako... No povídejte. No my jsme jezdili po těch závodech a prostě já, jako k tomu, já jsem jezdil fakt jak 15-letý, 16-letý kluk v té době, okay. Takže jako jsem byl rád, že mě vůbec rodiče pustili, samozřejmě jsem v sobotu večer volal, tyjo, vyhráli jsme závody, já tady musím zůstat, už nám ujel vlak, a jsem se měl vrátit většinou domů, že vůbec. No jako, tak... já tam měl kámoše, mám pocit Dana, který dělal v 69. V distribuci ještě, no. A... říká, jo, jasně, já vám tady pomůžu, můžete tady spát u mě na zahradě. A říkám, jo, pohoda, super, tohle. On říká, jo, hele, 5-6 lidí se tady vyspí, jo. No, jak jsme v pátek přijeli, 5-6 lidí tam přišlo jako na zahradu se ubytovat, jenže mezi tím prostě přijelo dalších jako 20 frajerů autobusama, ty největší zvířata prostě z Černáků, z Kolína, ale jako zvířata. Šlo se na diskotéku, tam úplně jako... No tam se tam nás připojilo dalších 20 lidí. Tam nás vyhánělo. A najednou prostě blik a najednou takhle jako střih a já tam takhle jako někdo mě budí a říkám, Jirko, co tohle jsme si nedomluvili, ty jako já tady mám, vole, plnou zahradu, tyhle, tamhle ten vyžírá, tamhle mám mě, tyhle, lednici, tyhle, tenhle spí tomu, tenhle mu ukrad spacák, tenhle námhle blije. To tady má buch, to no. Prostě. Takže jako, a to byl pátek, jo, no. To byl pátek a takhle to. Takhle jo, a v sobotu až byly závody. V sobotu byly závody, to bylo jako... No já si jako, závody dobrý, všechno v pohodě, no. Ale pamatuju si, že jsme pak jeli jako non-stop domů, mám takový pocit, že já jsem už nenechal spát. Nebo aspoň no, já si pamatuju, že jsem jel do Liberce na nějakým student agenci prostě rovnou prostě z Mejdanu jako z diskotéky domů. Bez peněz, mě by zajímalo, jak vás napadlo udělat takovýmhle vesničce nebo městečku, nebo co to je? Hele, právě s tímhle Danem jsme to řešili. No. Protože jako no, říkala, tam když, kde jste to tam dělali, když tam nebyl skatepark? No, tam, ne, byla hala, tam byla hala. Tam byla hala, normálně, tam byly nějaké překážky. Ale... A možná to tam jede doteď, já teďka nechci jako... Aha, to nějak ale jako oni to, byli hodně jako rádiusový, no, takový jako... No, bylo to víc bajkový, takový prostě, no. Hodně nakopaný. No, v životě jsme tam nebyli předtím, ale v té době nebyli skateparky. Jo, ale pozor, tam ještě tam byla to jezero... Tam je krásný jezero. No, a mám pocit, je... Kristýnka se to jmenuje dokonce. No, tam bylo právě, že no. Jsme jako říkali, že to uděláme to bylo v závody nebo uděláme. Já jsem to s klukama ještě v té době vůbec nedělal, jsem jenom fakt jenom skateovat vždycky s Andrejem Norenkem, že jo, byla jako dvojka, prostě kdo takhle objížděl ty kontesty hned. A právě kluci říkají, přejte, tam večer je program domluvený u jezera, právě promítačky videí, víš co, tohle. No, jako bylo, jako všechno ale... to tak nějak bylo, ale jako bylo to prostě... To je to samý Kolín, jo, prostě. Přijeli jsme do Kolína, závody, a to už jsme tam byli třeba po třetí, po čtvrtý, jo. A teď najednou tam přišel týpek a začal takhle rozdávat jako letáky a říká, hele, my otvíráme novej bar, přijďte tam, tohleto. A já mu říkám, ty ve frcí, ne? Já nevím, jestli je to dobrý nápad, ty vole. Nerozdávaj to, tady jdeme, ne? Ale normálně, kůlnička na dříví, no, všechno, rekonstrukci pondělí zase, jako všechno, stoly prostě, všechno židle šlo, a jako, tak. No. Já teda jsem to pozoroval jako jasný, spozdálí že a říkal jsem, no, kluci, nechte toho, není to hezký. No, ale to už nezastaví, když jsem rozjetý vlak. Já se nechci smát, ale si no. Tě představím, jak někomu říkáš, prosím tě, nech ten stůl, neskákej po něm. No, a ještě poslední teda, tak když už jsme tady no, rozjeli tady ty historky, no. Tak právě tady ty Koudelkové, ty měly maminku, prostě Maruška Koudelková, která dělá v nemocnici. Já už jsem se lékoval, co jste jí provedl. No a vždycky říká, jako, tak jsem vždycky chodila z těch jako nočních ráno, tyjo. Viděla jsem ty převrhnutý popelnice a říkala jsem si... To bylo na rejský vždycky, no. Takhle šla tuto a říkala jsem si, no jo, tak to byly ty naši kluci zase s Jirkou Broumem. No. A to bylo já jsem měl třeba ráno skateoval, jsem v té době jako nebyl ještě tak kluci byli starší, že jo, prostě. A ráno si viděl prostě ty lavičky, jak jsou zase úplně na jiných místech, říkám, a kluci byli venku, že jo. Co jste blblý prostě. Hele, tam byl nonstop vedle no. Toho, vedle metra vlastně, jak tam postavili to nový metro. Ještě, že už je zavřený. Že? Tak jako nahoře tam byla hospoda a Richtář, že měli 17. Jo, teď vysvětluješ, proč byly ty lavičky. No, 17. Ne, to byly 15 za 18 korun. Tak no, tím jsme začínali, takže jsi měl kilo a umřel. Po pátým nám řekl prostě, Pepa říká, hele, ven, už to je moc, tak my jsme jeli někam do centra, pak jsme se vždycky zastavili prostě v non-stopu, tam jsme to jasně, dohráli. Jasně, dohráli? No. To taky? Prohráli taky. Prohráli, jasně. Ne, to
vůbec. Jasný. A byli to vůbec určitě, vole. Mám drobný zastupku. Tak hele, když mi zbyla dvacka, tak jsem dělal jako... Jasný, to přesně, symbolicky. No, symbolicky přesně. Symbolicky po dvě hodiny, tak, a ještě na ten černák. No, a pak jsi musel schovat prachy, když jsi něco vyhrál, tak jsi musel schovat prachy do ponožky. A jsi vyhrál něco? No já většinou ne, já jsem to moc nehrál. A právě třeba Andrej, ten vždycky jako si vyhrál prachy a schovával si to do ponožky a já mu říkám, jako ty si to schováváš, jako on říkal, no počkej, až potkáš Karvaje, ty vole. Koho? Karvaj, to byl takovej kluk. Taková legenda z toho zloubáku, zloubětina. Který ho zajímali předměty ponožce? No ne, právě, to, že ne, to jako ten ti projel normálně, kapsy no, a tak, takhle. Ale ponožky většinou ti nechal. Aha, tak nějaký, jednou vyměnil normálně sluchátka, já jsem si to ani nevšiml. Já jsem měl sluchátka, někam jsem jel a Fred mě začal objímat. Já jsem měl kosy, no moje koupený, víš co, takový pecky na drátě. Jednou si ty hrabe, víš co tohle, nemohl jsem mu říct nic. A já mu říkám, tyjo, ty jsi mi vzal sluchátka. A říkám, no ale máš tam jiný, neboj. Víš, ano, mě vyměnil v kapse sluchátka prostě z nějakého diskmenu nebo z něčeho. Já měl kosy, že jo, tak jemu se líbily kosy, jak mě dal ty jeho aspoň. No, a říkám, no, a pokračuj, že jo, tak jsem přišel ale v tomhle my jsme vyrůstali, no. Jsem, no tak dobar, prostě sídliště, no. No, v tomhle my jsme prostě vyrůstali, no. A to bychom se tady mohli bavit. To bychom, ale to bylo fakt jako na dlouho. Takže no. Závody jsme skončili, že jo. Závody, no, takhle tak... to vždycky vypadalo, prostě, že jela banda. Dobrý. Ale bylo to super, jako zase jsme měli fakt jako bandu kámošů, jeli jsme na závody, zaskejtovali jsme, pokalili jsme, jeli myslím, jsme domů. A... máte zažitky za pár životů jako napřed. No, já asi. Si myslím, že... To dal asi každému skateboarding víc zážitku než normálnímu člověku, to rozhodně, který třeba hraje fotbal nebo hokej, no. No a každopádně jako tohle prostě ty závody vím, že takhle vyrůstaly právě díky klukům, že se to nějakým způsobem prostě tam dávalo dokupy z jedních závodů, vznikly prostě dvoje, pak série a pak jsme to vlastně převzali s Jirkou ještě potom už vlastně tu skatetour.cz, která už teďka měla no. Prostě a hodně, pak, hodně let. No. A když navážu, tam... na ty, promiň, když navážu pak na ty skateparky, že tam byl ten zelený plechovej, no, byl vlastně ten první už začal, generace. Ten fakt začal odcházet. A tak jsme právě začali vydupávat na úřadě novej, ano, že chceme novej a právě tím, a to už že tam už, byla historie prostě, právě, takže že, ta komunikace byla jako, no, že jako věděli, že ty věci se tam dějou. Jasně, jenom pár labiček je občas na křivo. A to no, bylo jinde, to nevěděli. Skatepark byl vždycky v cajku, tam jako bordel nebyl. A díky tomu vlastně se nám to povedlo, ale zase obrovský, jako hrozně moc jako lítání na ten úřad, pak, že jo, pak zase prudíš lidi, co to navrhujou, stavěj, je to furt jako otravování, průzení. No ale jako, stojí to za to. Že? Ale jako pak, když ti to postavěj. Co vám tam teď stojí, když jo? Když ti to stojí. No a to bylo ještě, to bylo vlastně mezi tím, už tam byl ještě jeden park, který tam byl vlastně 5 let, ten zelený tam byl nějakých 5-7, pak jsme tam měli z toho skate lightu právě, takový starý hnědej, ale tam bylo zase naprto, že oni udělali prostě celodřevěný konstrukce, který prostě neměli odvětrávání super a teďka do toho dřevo, prostě, dřevo no. Víš co, tak jako drží ti to rok, dva, tři, pak se to začalo propadat. A teď jak ještě ty koloběžky, jak na to jezdili no, hodně. A bajky tam byly, no. Samozřejmě byly tam najednou díry a nikdo nás najednou neposlouchal na městě. No, říkali, že chceme nový park a my jsme vám ho 4 roky zpátky postavil a mi říká, no ale to je 4 roky, je to dřevo, prostě to jde fakt jako pryč. A oni, dobrý, jak my to opravíme, samozřejmě jako dobrý, jak něco se nám dalo opravit. No a najednou se nám začaly děti propadávat překážkama dovnitř. My jsme říkali, dobrý, jak už my ho vám necháme, nechceme s nimi nic společného. Oni, dobrý, v pohodě, a najednou nám zvoní telefon, ale to, co se vám tam děje, že jo. Tam jsou nějaký rozbitý překážky. A začali si fakt stěžovat jako maminky, a my říkáme, no ale to vám říkáme 2 roky už, no. Že jo. A teďka najednou přišlo prostě projekty, jak jsme začali dělat ten betoňák celý vlastně dávat dohromady. A taky to bylo hrozně jako... Taky 3 roky práce, hele, jako to fakt prostě... Jako já vlastně jako rozumíš těm politikům, že mají jako jiný priority nebo takhle. A vlastně, to a vlastně jako vždycky že? S náma i mluvili na rovinu, jo? Že říkali, hele... Nemám, jako nemám. Ne, jako nemáme, to nepůjde, zkusíme prostě, to, prostě, ale zase, hele, dali peníze. Počkejte před volbama. No, hele, ne, u nás to by kecal fakt trošku. Musíme, fakt musíme říct, jako, že no. Prostě s náma jednali, prostě, nebo jednají, prostě ta 14 jako na úrovni. Ale teď prostě, je tam fakt, třetí starosta no. A třetí vlastně jako nějaká jako garnitura nebo takhle a vždycky to jako nějak fungovalo a funguje, jo. A vlastně ten beton nějak to bylo taky, ale udělal se projekt aspoň postupnýma krokama,
se to udělalo a vlastně my jsme vždycky byli na to připravení a najednou tam byla nějaká mezera, že najednou potřebovali přesně rychle utratit nemělo, peníze. To bylo myslím ten problém s Peltou, jak tam byly nějaký, no, že oni museli stopnout prostě dotace na fotbal nebo na něco takového, no, do Kajsa. A najednou to vyřešilo peníze, jo, prostě, a potřebovali to do konce roku. takže díky. A my jsme díky, měli všechno prostě připravený, protože jsme tady na tom pracovali víceméně kontinuálně. Děkujeme panu Peltovi a Praze 14. Výborně, hoši, dobrý. Hele, to, k tomu se ještě určitě vrátíme v druhé části. Teď si dáme 3 na 4, pánové. Odpovídejte jeden po druhým. 3 věci, které by si vzal na opuštěný ostrov. Dítě, ženu a Honzu Bašníka. A to je věc? Počkej, věc, tyjo. Já jsem věc. To neříkej doma. 3 věci. Mám manželku, dceru. Tam se třeba nůž, knížku. No právě, ale co mám. Já jsem takovej, ne, to řekl krásně. Nepotřebuju ty materiály. To je, jako, no, to je jasný, no, však žena uvaří, děcko půjde, no, udělat něco jiného za vás. Jako, ty si sedíš na pláž. Vlastně. Máš to poladěný. Pohodě. Honzo? Tak opuštěný ostrov, tak bych si, teďka já se nad tím aspoň chvíli mohl přemýšlet. No, já přemýšlím tak, furt. No, tak jsem si říkal, že bych si tam, mě začalo hrozně bavit surfovat, tak bych si vzal surfa, kdyby to šlo. Okay. Bych se tam aspoň zabavil. Jasně. Telefon, že jo, to je jasný. Satelitní nejlépe, a nabíječku. A nabíječku, že jo. Solární, samozřejmě, solární. No čas, vole, ještě něco. Já, potřebuji pracovat, že jo. Hele, 3 věci, co tě 100% rozesmějou. Věci. Ne, no, může to být cokoliv, lidi, situace. No to už jsem říkal, ta Kristýnka, ale to už je trapný. To už je trapný, no. To už je trapný. Buď originální. Tak Honzo, ty začni. Tak začni, Honza, přesně. Hele, já, Andrej Norenko. Jenom jak to člověk řekne, tak. Tak ale dobrým, jak to tam no, myslíme. No jasný, mega, hele, prostě teďka jenom dával něco na Facebook, tak jsme se tam vyměnili nějaký komenty, protože už se tolik nevídáme, prostě, takže Andrej Norenko number one, to prostě směje prostě všude. Martin Kopecký, občas teda nerozesměje, občas ho musíš klidnit, když děláš závody, no a asi bych tam zvolil ještě Mirdu z K2. Mirda, ty vás souhlasím. Mirda z K2, tak toho znáš taky, ne, Sádra? Od Marvina, takový velký. Jenom Marvina, z Marvina znám. No, tak. Já, jestli byl ve Vítkách, tak byl ve Vítkách, ano, určitě ano. Kolem sebe prošli 100%. Hele, 3 věci, které by vůbec nemusely existovat na světě. Já jsem tolerantní, jako, ale tak jako náckové, podle mě. Vlastně. Že to je věc. To je věc, no. A co by nemuseli... No, úplně vidím, jak skončí tenhle rozhovor, jo, a si řeknu, to prdele, proč jsem neřekl tohle, co úplně nesnáším. Podle mě Sparta by nemusela existovat. To je v pořádku, ale až uvidíš znamená, tak uvidíš. Brno existuje, ne? Jsem se ptál, vole. Tyjo, to je pravda. D1 by nemusela existovat vůbec, protože ta taky neexistuje. To je potřebujem, jako. Tyjo. To je prostě, to je strašný, ale kámo. Čuráci, prostě, vole. No a tak si v Praze, ne, tak jako. Ne, já si počítám však, vole. Já se musím napít. Já sám sledu. Bacha, co piješ, jo. Bacha, co piješ, no, vole. Nikdy neser nikoho, kdo tě nese pití nebo jídlo, no. Ještě nějakou věc, co by nemusela vůbec existovat? Třeba válka, nemoci. Já jim, tvrdý drogy. O tom se asi nemusíme bavit, jsou jako věci, které fakt jako nejsou dobrý, že jo, ale... Někdo, komu to třeba... Tady to máme trošku odlehčený, tak... Někdo to třeba, třeba trošku nevadí některé tyhle nepříjemné věci na světě. Pár diktátorům třeba to přijde hod. Hele, na jaký 3 věci bys nalákal turistu na Černý most? Kdyby se chtěl přijet... Tak jako na plechárnu, rekreovat. To zní taky moc. Nemusí být skateový, ale ten turista, no jasně, bacha, no, na to. Hele, plechárna, pak je tam hezká rozhledná Doubravka. To je fakt jako moc hezký. No a je to výpadovka do Krkonoš, jo. Fakt, že nějakou můžeš odjet do Krkonoš. Jo, pravda, jsem tam jezdil z autobusáku jednou. To už nechci nikdy zažít. Autobusák 7 ráno. Autobusák popravdě na Černýháku je strašný. Takhle jsem si připadal jako UFOn. Tam nikdo nebyl, jenom bezděláci, divní lidi a já takhle s lyžema. Tam už se řeší, hele, prostě z x let jako ta revitalizace toho prostě Černýháku, protože, hele, sama o sobě teďka trošku jako odbočím, ten Černýhák je fakt jako už není co, jako my to tady trošku jako nadlehčujeme, ale je to fakt jako sídliště teďka plný, prostě je to old school, ale plný jako sportu, kulturních akcí a věcí, které fakt to tam jde jako dopředu a není to jako sketchy, jak to tady jako jak to tady jako vyzní prostě ty roky zpátky. Ale takže... jestli se k tomu můžu jako zastavit trošku. No úplně ne, ale povídej.
Ale, jsem dělal jako rychlou otázečku. A... Před 10 lety jsme tam bydleli, nebo před 20 lety tam přesně bydleli tady ty vole Broum, Bašný, Norenko a tady ten odpad. Ano, kluci v roztrhaných trikách a botách a teď fakt vidíš, že... Podívej se, jo. Teď vidíš, že ty krásný. Lidi, že ty lidi a ty děcka, co tam chodí třeba do toho parku, tak už jsou prostě slušně oblíkaný a vidíš, že prostě ty rodiče prachy mají, protože ten nájem, co je na tom černáku, je už tak velký, že ty lidi si to nemůžou dovolit. Takový ty dřív to bylo fakt jako, kdo neměl peníze na bydlení, tak šel na Černák. Většinou vždycky to bylo teďka, na kraji Prahy, že jo? No, ale teďka už se to zase jako podle mě jako... Teď už to je jedno, jako, teď už to je... Já si myslím, že v Praze je to... No už je to drahý, ale tam, jedno, tam ti stojí prostě 2+1, dáš jako 20 podle mě. No to mě, je na lety, jako, teda, no. To je peklo, no. Dobroš, kluci, teď si dáme naše dobře známé kolečko. Kdo chce začít? Já jsem teďka montoval tak 10 dnů, tak... Jo, pravda, ty máš docela asi praxi. No. Laure, pomáháš? Jo, tak to je jasný. No jestli jo, mě tak... uděláš, Honzo, ty jo. No ty seš jeho stavař, tak bys to měl mít. Jak to teda, jako odšroubovat a zase zašroubovat, nebo... Předat na druhou stranu. Předat na druhou stranu. Ale utáhnout takhle do smrti. Šáhni úplně se, do toho, já koukám, že se to netočí, jako, na tom jezdíš, ne? Ne, to Klára Hubová dotahovala, myslím, minule, nebo Klára. Takže to odšroubovat, předat na druhý a dotáhnout. Jasný. Počkej, tak 13, ne? Hele, počkej. Věci polož na to, tak. Připrav se. Počkej, já ti tady udělám prostor. Jo, ten Mike si dej taky klidně to. Já ho můžu. Já ho znám, ty. Teď nebudeš úplně povídat nic. Tak, 3, 2, 1, start. Obráceně. Hej, kamarád. Jo. V nouzi poznáš přítele. A, počkej, vole. To okoukávám. Počkej. Kolik je rekord? Pojď, vole. Ah, je tam. Ten trénoval 3 dny. 22 sekund, 30 setin, stáváš se druhým. Druhým, jo, znova. Před Luďkem Čtvrtníčkem z Brna, který má 22 sekund, 31 setin. Ty seš o setinu rychlejší jak Luděk. Pomalejší. Stáváš se teda rychlejší. Rychlejší. Stáváš se druhým. Druhým, jo. V našem kolečku. No tak to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Tak vidíš, že prostě ta praxe, když těm mladým předěláváš ty komplety před závodem a mezi sérkama, když se stane, tak tam něco asi je. Jo, hustý jako, ty vole. 14 to dělá Jirko, ano. Jsem taky kamarád, pomůžu. Ty vole, tak Luděk bude mít, až přijde po druhé Cirkou Kučou, co napravovat. Já si myslím, že teď už trénuje nervózně doma. Tak připrav se. 3, 2, 1, start. A je, vole. Jak si to položíš do klína, tak to je vás. No. Co to děláš za pohyby, vole? To utahuješ, vole. Co z toho kouří, vole, z toho závitu. Ty železný pily nějak odpadávají. No to rovnou tak zkus, ale to je nejhorší. Teď. Proč jsi to chtěl jako vyndat, vole? To já teda vyndám, protože mě to tam pak začne kvrdlat na tom. Může se stát, no. Tak ono, tady nemáte ty závity. No, měl jsi, no, před 5 sekundama. Je to. 32 sekund, 78 setin. To tě řadí hluboko do pole našeho. Ale lepší než Jára Pešek. No, tak ten tady byl hodinu. Ale, jasný, dobroš. Tak, to si píšu, to mám napsaný. Tak, teď si dáme buď a nebo. Jeden po druhým odpověste, jednak či onak, anebo úplně onak. Jinak. To začíná. No nevím, kámen, ruský papír. Tak jo. No a teďka jako co, kdo prohraje, tak jako... Hele, hodina, jo. Serem na to, začínám klidně. Dobrý. Začínej. Jako, pencikrát no, stejně. Jsem tak... věděl, že stejně to prohraje. No tak začíná. Ne, ty začínaj, jo. Klasika. Jednu minutu hádka. Hele, lopata nebo krumpáč? Lopata. Lopata. Vrtačka s příklepem, nebo akuvrtačka? Akučko. Akučka, ty je jasná. To je jasný. Černý most, nebo nuselák? Vůbec to ani neodpovídám. Skáču z nuseláku rovnou a černákám. Džíny nebo manchestráky? Já jsem džínovej. Já taky, ale... A kecáš, jsi manchesterák. Mám rád, ty. No počkej, manchesteráky special blend snowboardový dřív, ty jo. Ty vole, já je mám. Kybel, no, já kámo, já mám všedy, že? Právě, ty vole. Právě, jestli to právě, ale kometa, tak mu to budeš muset dát teďka. Já mám od roka. Jo, ty už tam klepou, ty. Já měl džínový, ale někde jsem je promrdal. Hele, sirky nebo zapalovač?
Sirky. Sirky, to je jasný. Red Bull nebo Monster? Ani jedno. Já jsem Red Bullák, jo, to je jasný. Musíš být u Bejka. Startky nebo Malbora? Startky. Ale teďka jsem Carterovi do Kanady vez zlatý máčka, takže Malbora, no. Si je tam vychutnával úplně, tam stojí hrocíka nějaký 300, já jsem mu je koupil hle, za 10 dolarů krabičku. Jasný, úplně, říkal, tyjo, to bych si objednal bednu. Jo. By mu zmizla za týden. Tam je to problém. Hoši, Fernet nebo Jägermeister? Já to mám asi jasný, ale tady frťánky a Jägry, no. Na tom člověk je odkojenej, že jo, prostě. Co ty? Fernet. Ferda, to je jasný. Hele, teplou Plzeň nebo studený Starobrno? Staro co? Jsem si nahrál. No. To jsem nikdy neměl, to druhý. Tak ne, já nevím. Dobře, to mě mrzí. To ne, počkej, Starobrno, pamatuješ si, jak byl u vás park, že jo, ten vedle... Ano, tak tam, u té největší křižovatky. No, u na té největší, tak vedle byl ten stánek. Jo, velký, ale, a tam měli se, že jo, Starobrno. To tam furt je, hochu. To tam furt je, okolo toho vyrostly tři mrakodrapy, ale vole, takhle se to tam trčí. No. Nebo myslím si, že minulý rok jsem tam byl. No, tak tam jsme chodili na jako Starobrno a prostě jako dalo se to, no, co si. Hele, tam měl Vítoč, vole. No. Tam všichni bezdomovci. No, jestli je bezdomovci a skejťáci tam chodili, protože vedle byl skatepark a byly závody. Ale to teklo, takže se to dalo. To je hezký, to mě potěšilo. Hele, v klubu se poprat nebo si zatančit? Zatančit rozhodně. Zatančit, to je jasný, jo. ČT1 nebo Nova? Česká. Česká. Koně v trávě nebo magický oko? Valachy ve vysoký, kámo. Jsou jasný, koně v trávě. Víš, co jsou koně v trávě, vole? Řekni mu, co no, jsou tak koně tady v trávě. Máš, tady máš. To je černiácký pití, to je prostě národní černiácký pití a je to rum zapíjenej zelenou. A říká se tomu, kůň tě kopne, tráva pohladí. No a pozor. Víš co, dáš si toho ruma a než ti přijde takový to, tak to tam zakopneš tím rumem. No a když chceš udělat sviňárnu někomu, zelenou. Když chceš udělat někomu sviňárnu, jako což jsme tohle co taky jako dělali dost často, tak mu takhle dáš koně v trávě, vysvětluješ mu to všichni se chechta, jak mu to mezi tím připravíš, ale místo zelený dáš absint, jo? Prdele, a místo rumu jsme taky něco dávali. Taky jsme nějaký... Ale máš kyblík připravený? Ne, pak zdrháš, protože ten člověk tě chce zabít. Jako, reálně tě chce prostě pobodat. Třeba jako Norenko. OK, dobře. A ještě mám dvě takové, nevím, jestli to znáte. Hornická vlajka nebo čert? Znáš hornickou vlajku? No ne, ale znám čerta. Hornická vlajka je zase zelená s fernetem. Naspod fernet, nahoru zelenou. Ty krása. No, je my, to hornický pití. To je dohromady, no, my to pijeme zvlášť, okay. Toho koně v trávě. Pijem, a nebo to druhý je co? Čert je griotka s rumem. Griotka s rumem. Taky peklo úplně. Nevím, já bych se o tom moc nebavil, protože se toho bojím jenom. Nevím, ale já už nepiju dobrý, moc, dobrý, takže dobrý. Už to moc jako neholdujem. Já bych se štěstí, jako takže. Ničený játra, takže. Dobře, Škoda nebo Lada? Žigulík jako. Žigulí. Ty vole, dnešní situaci, vole. To je normální. Jako je pravda, že to auto vydrželo. To má styl, vole. Mělo, dobře, dobře. Tomáš Barták nebo David Vrba? A co na co se ptáš? Ne, mám rád oba. Výborně. Jak Bartáček je legenda, že jo, ten se jako s náma trávil dost času i na těch skateových tůrech. Jo, právě, no, toho fakt znám taky. No, toho známe hrozně díky, dlouho, díky těm závodům právě. Přesně, okay. Ale vlastně jako Davida, taky že taky no, ale ten Bartáš, že to je zlá legenda. Jo, hele. Jde na operaci za týden. Jo, fakt. Tak držím, jo, takže držím palce, hele, to Miku. Tome. A neblbni, neblbni, tady, neblbni. Opatrně. To říkám furt. Stalin nebo Štvanice? Stalin. Stalin. Štvanice, hele, takhle, jako reálně vyrůstal jsem v období z toho spíš jako Stalinu, ale prostě, když to člověk... Na kom byl Stalin přes den večer, no potom jasně. Sjel dolů na Štvanice, že tam byl to nejde moc říct jako teďka. Tam byl ten downhill, downhill který už nejde. No, ono to šlo dřív tenkrát tím teď, parkem, že? Tím parkem ještě, jasně, no, jasně. No, ale, to si pamatuju. A pak se napojil tu vedle ještě kostelní, že jo, tam si jel po chodníčku, že jo, vlítnul si. Ale to, ale jako ty časy byly nejlepší, prostě Stalin a pak rovnou večer Štvanice, takže to je jako takový... To řekl úplně automaticky, ale jo. No, Stalin, já jsem ale, se pak zamyslel, jako vlastně ne, že jo? Na té Štvanici, no. Zase tam taky jsou no, zážitky my, velký, jsme jeli, my když jsme jeli do Prahy na výlet, tak jsme to dělali přesně takhle, takhle jsme přes den Stalin a pak... Ale my jsme taky vlastně jezdili do Prahy na výlet, víš jo. No. My jsme tady smíjem Brnu, ale jsme si nějakou, víš co. Jste tady byli dřív trošku a mě to trvalo 2 hodiny. Hele, zlomená noha nebo zlomený srdce?
Co Zlatá zlomená ani noha, ale neznám. Možná, že ta se zahojí většinou. Ta se většinou zahojí, a většinou víš, kdy přesně. Asi jo. Dobře. Dostat pěstí na bradu nebo na břicho? Na břicho. Ta praxe promluvila. Jo. Hele, Big Mac nebo kuřecí stripsy? Single Big Tasty Bacon Many. What? Single Big Tasty? Bacon Many. Máme radši nějakou tři mekáče, že jo? A nebo Double Big Tasty Bacon Many. To není v centru Prahy tři mekáče, jo. Hele, rok bez řidičáku nebo rok žít v Brně? Tak to je přísný. No, jako já jsem ještě v životě nebyl, nedostal ani bod, jako musím zaklepat. Fakt, jo. Ani bod, takže... Ty vole, klepej. Nedovedu si představit bez řidičáku, ale asi bych se obešel úplně s klidem bez řidičáku, si myslím. Já bych to, takhle, jako asi oboje bych zvládl. Asi oboje. Budou chodit pěšky, no. Vole, než. Já bych to, ale ne. Ale já bych všude, to... co to jde, prostě, to je boží úplně, jako, kortej v Praze, ale... Dobře. Žijíš v Brně. Ne, já jsem do Brno hezký. Žít Brno. Hele, to máte slogan? Žít Brno? No to jsem myslím někde slyšel, vole. Nebo ještě Brno hučí jako turbína. To neslyšel, vole. To bylo právě nějaký Starobrno nebo něco takového reklama. Fakt, jo. No. To hučí, ale Starobrno bylo na hajzlu. Turbína, to slyšel. Ráno, no to nesmíš pokoušet. Hele, vana nebo sprcha? Sprcha. Mám sprchu, vanu už jsem zrušil. Sladká nebo slaná snídaně? Začínám sladkou vždycky a potom se jako sedám sladkou a pak třeba za hodinku ještě slaná, ideálka. Když máš čas na to. Jak za hodinku? V kolik stáváš? Dostávám jako normálně brzo, ale mám prostě office většinou normálně doma. Normálně brzo takže 10. Já se tak možná, když chodíš domů, tak kolem 10, 11 jako po celý dnu, tak prostě občas jako spíš dýl. Ale spíš jako režim ráno, snídaně sladká, třeba hoďku dvě počítač, pak si dáš slanou. Okay, pak jdu do města a vracím se až večer většinou. Okay. Hele, kalhoty nebo kraťasy? Kraťasy. Kraťasy jsou příjemný, jo. Koberec nebo parkety? Parkety, ty vole. Říkám, to je trestný čin, ty vole. Koberec přes parkety. Jo. No, když to rozliješ, pak si to rozmyslíš, až si to začne nafukovat, rozevírat. Ale tak jo, máš pravdu. On si to opraví, že jo, pan stavař. Jako. Tam budeš jezdit s takovým tím. Ne, ale... Parkety, rozhodně dřevo. A, dobře, dobře. Jo, by the way, potřebuji opravit něco v kuchyni, co jste tam udělali. To si domluvte pak, prosím vás. Hele, na pustej ostrov radši mačetu nebo zapalovač? Zapalovač, ty jo. Bych to mohl spálit všechno ještě. Zapalovač. No, já neumím rozdělávat, nikdy jsem to neskoušel. Ten no, tak si vždycky vyrobíš, že jo. Hele, řídit tramvaj nebo popelářský auto? Popiky. Popiky, no, ty jo. Na mě řvali teďka popeláři. Jo. Co jsi provedl? Na mě taky. Nic, pro mě znali jenom. Jo. Byl jeden klučina, který dřív u nás skejtoval a trošku byl... Já jako, ho taky potkal. No, trošku zbyl. No, tak. No takhle na mě jel kolem baráku auta. Zdar, baro, baš jak učel. A teďka jsem se vám potkal s mamkou a ono opět. Popeláři říká, jo, kámoši, pojď. Jo. Co ty? To popelářský taky jo. Popiky, dobře, no. Dobře. Hele, v dalším životě se narodit jako Bill Gates nebo jako Brad Pitt? Brad Pitt, jo. Brad Pitt. To je jasný, že jo. No. jako by on. Ne, tak s lovama jsem na tom stejně, akorát jeden hezčí a není autista, no. Hele, radši bys dostal hlavní roli v Rambovi nebo v Narcos? Já v Rambovi. Ty jo, v Rambovi, kámo. Narcos to chcípneš brzo, že jo. To je smutný, jo. Jako to je. Kachna s bramborovým nebo houskovým? Mám radši bramborové. Jo, mix. Ale nebo jako... Knedlíku? Variace. Kdyby, ještě karlovarský. Nebo ještě karlovarský. No. Asi bramborový, kdyby jako nebylo zbytí. Hele, potkat v lese medvěda, nebo se probudit se sklípkanem na ksichtě. Jsem čeká, nebo norenka. Tak si vyberte. Sklípkan. Medvěda jsem teďka potkal. Hovno. No v tom, jsem byl za Cartmanem v Kanadě, ve Vancouveru, nebo ve Whistleru, tak tam ti nomé chodí jako před barákem a jako jdeš třeba ráno prostě do auta a najednou tam medvěd, že jo, ale jako nic ti neudělají, jako to jsou, prostě když nepotkáš grizzlyho, tak je to v pohodě prostě, jo. Nebo jako a stačí hulákat a dělat kravál a on uteče. Musíš dělat jako kravál a on se tě většinou jako bojí, fakt jsme třeba po golfu, že jsme fakt je chtěli vidět, tak jsme tam je naháněli a je to hrozně,
Já jsem viděl poprvé v životě takhle, jak jsem byl jako i fakt, jako jsem se bál, ale prostě nic jako neudělají, prostě je to tam úplně na denním pořádku, no. Okay, okay. Pak už ti to přišlo normální za pár dnů, když ti tam přeběh přes cestu, no. Takže s medvědem asi nemám problém, když to nebude grizzly, no. Brr. Nesnáším pavouky. Ok, já taky ne. Jezdit s ploškama na kolečkách, anebo s vysypaným ložiskem? Na plošky jsem docela zvyklý. S ložiskem si nezajezdí, že jo? Dobře. Tak to by bylo buď a nebo. Dneska budeme soutěžit o 10 vstupů do plechárny. Do té haly. Ano, přesně do tak. Do té vaší haly. A o tričko Black Bridge Bastards, což je kluků merch jejich crew. Takže není nic jednoduššího, než si přeplatit naši stránku na Hero Hero, kde se dozvíte samozřejmě soutěžní otázku a hlavně nás tam můžete podpořit. Tak, kluci, nějaký moto tady na nějaké rozloučení, pozdravení z první části do téhle kamery můžete teď. Čau moto. Nebo nemusí to být moto, moudro, cokoliv, pozdrav, někoho poslat do prdele, jak chcete. Tak zdravíme Norenka, tyjo. Ne, asi, já nevím. Jo, já zdravím všechny černácký a... I ostatní. Ano, i ostatní. I do Brna. Ne, abych asi jako to vzal, bychom poděkovali prostě za tu jako historii, co máme, díky prostě Černáku a všem věcem okolo. Lidi, co tam prostě za náma stáli a helfli nám ze všema věcma, protože to fakt jako není sranda občas prostě a člověk, když není vytrvalý a takhle, tak to prostě je fakt jako šílený tohle všechno řešit. Jo. Ano, takže si myslím, že jako aspoň touhle cestou můžeme poděkovat prostě partě, která stála vždycky za náma na Černáku. Tak a máme to tam rádi. Přesně tak. Výborně, já vám děkuju. Tak, tohle je konec první části, přátelé. Snad jste si to užili stejně jako my a jestli si to chcete užít ještě víc, tak budeme moc rádi, když si naši prodlouženou verzi tohoto rozhovoru pustíte i na naší stránce herohero.co/podcastskateshop a to jak s videem, tak třeba i bez videa, jen s poslechem. No a v druhé části si budeme povídat třeba o tom, jak odšroubovat žárovku pouze ústy. Nebo jak vychovat novou generaci skaterů, či jak pořídit dům a potom ho rozpůlit. Pro ty, kteří mají rádi hory, máme tip, jak opustit vysokohorskou chatu, když nechcete jít dveřmi. Dále pak, jak se nepřeřeknout při spíkování závodů, samozřejmě nesmíme zapomenout na Černák, který probereme taktéž, a spousta dalších bomb, který kluci přinesli. Na téhle stránce nás tak zároveň můžete malým příspěvkem podpořit, slednout bonusový videa a třeba si i zasoutěžit. Za to my vám moc děkujeme, díky tomu můžeme pokračovat v naší tvorbě, my bychom v ní samozřejmě pokračovali i tak, páč to děláme srdcem. Doufám, že jste se bavili u našeho povídání, mějte se černě a díky, čau. Čau. Ty trénuješ juniorskou reprezentaci. Máš tam přímo rozměry railů, vejšky. Tak vrátíme se zpátky na Černý most. Když budeš mít prostě 15 míčů na kapse a nebudeš vědět, co s tím. To díky vám dvou hlavně, že jo? I díky té asociaci, tak máš tu pozici prostě pak s těma úředníkama úplně jinou, jo? Jak zháníte sponzory na tohle, na ty závody? No. Byli jsme mladí, nechodili jsme do práce. Jo, my jsme teď přišli ke kultuře, jsem si ani nevšiml. Těch lidí je tam strašně a nemáš tam vlastně nic, co bys mohl jako dělat, víš? Mně stačilo bordu, jsem si přečet, tak si hrotič píše seznam triků, vole. No a zpátky do plechárny. Proč jsem kurva rvali asbest? Takový skateový jako Lego. Spíkuješ stále? Jako ono, když jim tam řekneš prostě ten název toho triku, tak tomu nikdo nerozumí. Největší trapas při spíkování. Frkal kokeš. Mistrovství České republiky ve skateboardingu. To jsem fakt si říkal, tyjo, jako to mohlo dopadnout fakt špatně, no prostě. Co z toho plyne za ponaučení? Neserte spíkry. Já nerad platím vstupný. Najednou se prostě vidím z dálky, jak se tam někdo napřehuje a letěla po mě flaška, že jo? Levý nebo pravý křídlo, tak to musíš rychleji, vole. Vem ho přes ty párky. To mně se to hrozně líbilo. Děkujem. Děkujem. Thank you.